Stvořil ho, aby byl obrazem Božím, jako muže a ženu je stvořil. A Bůh jim požehnal a řekl jim, ploďte a množte se a naplňte zemi. Podmaňte ji a panujte nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nad vším živým, co se na zemi hýbe. Bůh také řekl, hele, dal se vám na zemi, na celé zemi každou bylinu nesoucí semena i každý strom, na němž rostou plody se semeny. To budete mít za Bůh. Otče náš, jen si na nebesi, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naši viníku, a doveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moci sláva na věky. Amen. Požehnej vás, vaše rodiny, vaše stroje i vaše cesty, ať vedou kamkoliv. Požehnej vás všemocný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Tak jděte a jezděte ve jménu Páně. Takže já to tady projdu, kdo máte a chce mít tu helmu na zemi, takže já je uklopím svěcenou vodou. Tak a pak venku, kdo bude stát u stroje a zvedne ruku, nebo že bude mít zájem, tak mohu rád. Prostě jak jim uklopím ten stroj svěcenou vodou. Jo? Takže kdo chce, tak ať to tady tu helmu nechá, tak ty budu se, kdo si nechce mít, tak ať si ji veme. Tak necháváte, nebo berete? Tak jo. Zdravím Milo, opět po roce se setkáváme na náměstí v Chrudimi na vaší první letošní akci. Měl bych na tebe dotaz ohledně příprav na takovouhle velkou akci, jak ji hodnotíš takhle z prvního momentu, kdy jsme dorazili všichni v pořádku do Chrudimi a co všechno stojí za organizací takovýhle velký akce, od kdy to připravujete a tak dále. No, tak to je otázka, která je opravdu dost složitá. Já to zkrátím, vezmu to tak nějak postupně, jak to probíhá. Ve své podstatě, když jsme spolu mluvili na konci sezóny, když jsme ukončovali sezónu, tak ukončením sezóny už nám začíná zase starost o dalších našich pět akcí, které máme každý rok a první z nich je zahájení sezóny. Zahájení sezóny jako takový mám trošku na tripu já, tu organizaci. Ale samozřejmě bez klubáků bych to dokupy nedal, to jste mimo jiné dneska viděli. Začal jsem 5. ledna, když jsem se snažil tady zapíkat náměstí v Chrudimi. A letošní rok byl asi nejsložitější ze všech 7 ročníků, který jsme pořádali. Protože vždycky, když jsem si myslel, že už to máme vyřešený, tak přišla nějaká jubovka, viz překopaný kočí, překopaný most v Hlinsku, pak vyfrézování silnice mezi Paramem a Chrudimí. A prostě bylo to jedno za druhým, co na nás padalo. V neposlední řadě to bylo i to, že letos poprvé nám nepomohla policie v Hlinsku, protože jí vyhrožovali nějací občané, že si budou stěžovat. Takže tam to zůstalo taky na nás. Myslím si, že i přes všechny ty peripetie, které teda letos provázely zahájení sezóny, tak dopadly dobře a já z hlediska klubu to hodnotím pozitivně. Myslím si, že jsme přivezli kolem 200 motorek do Chrudimi a že teda, co mám aspoň zprávy, tak jsme dovezli všechny ve zdraví a nikdo snad cestou problém neměl, kromě snad jednoho kolegy,
který neměl benzín a neodjel už teda z pivovaru z Pardubic. Ale i tam jsme se snažili pomoct, nicméně kanistr s benzínem jsme nikdo neměli. Takže bohužel jsme ho tam museli nechat a ten teda s náma na letošní výšku nejel.